Krásné dobré ráno ze střechy našeho hotelu. Je 7 hodin ráno, my vstáváme a jdeme teď tady nasnídat. Zase. Ježiši, ale jsem ještě zmatený. Ale dneska nás čeká parádní den, čeká nás cesta na velbloudy a proto musíme taky brzo vstávat, abychom to všechno stihli. Je tady úplně fantastický výhled. Tohle možná na té fotce nevyzní tolik, nebo na videu, ale je to tady úplně fenomenální. Přijeli jsme do údolí Dadeš, je tady úplně fantastický výhled. Se strachem z vejšek je to teda tady trošku náročnější, ale je to úplně kouzelný. Vzali jsme teď do Georges de Todra. Je tady vlastně úplně fantastický masiv. Ty výhledy jsou tak boží. Jsme do městečka Merzouga, kde si teď dáme jenom kratoučký odpočinek, ale za chvilku osedláme velbloudy a na jejich zbetu se vydáme přímo tamhle na Saharu. Vyhrozný Pedro. Naše výprava začíná. Tak tady budeme dneska hájet. Přijali jsme pozvání na čaj tady v poušti, tradiční marocký. Je výborný. Skvělá marocká večeře tady ve stanu. Máš druhý chod? Je to super. A jako dezert žlutý melón. Můj oblíbený. Krásný africký večírek tady teď za náma. Je to hrozně super den, na spání. Teď jdeme spati. Tady jsme v našem stanu. Teď čekáme noc na Sahaře a zítra budeme pokračovat v našich dobrodružstvích. Tak, romac. Je blázenec tady. Ale turisty poznáš hned.